vidí, než tady někdo bude sázet, tak kdo ne. On je zvyklý, Jemné odpoledne všem. Já jsem Zdeněk Špíšek, jsem ze Sdružení Horizont, který pořádají v Blansku festival Raibas, který možná z vás znáte. A my vlastně od loňského roku jsme si řekli, že děláme sice festival, který je zaměřený na filmy, dobrodružství a setkávání různých aktivních lidí, ale taky je potřeba něco té krajiny kolem nás vracet a proto sázíme stromy. A zde jsme právě s Hankou vymysleli výsadbu Křišťové aleje, která vlastně tady ustávala a dokonce mě bylo řečeno dneska, že je to přesně 80 let, co by zde byla ta alej zasazena. Tato informace vychází ze zápisu v kronice obce Těchova z roku 1939, kde je uvedeno. Kolem obecního hřiště na Obůrce a na obecní louce u Žižlavic byly vysázeny ovocné stromky, jež byly zakoupeny z peněz při likvidaci Sokola a strany národně socialistické za obnos 900 korun. Stromy zasadil občan Adolf Konštanský s několika občany. A to zdarma. Jsou místa, kde jsou ti šlecenci fakt šikovní, že když zasadíte 10 stromků, tak oni přijdou a klidně za zimu. Šikovný. Já mám. To jako... Jsou to dvě odrůdy, Napoleonova a Troplichterka, ty, které tady byly původně. Korunu, protože je to tady výsadba na volném stanovišti, tak tu korunu zkusíme posunout co nejvýše. Takovýhle stromků necháváme 3 až 4 kosterní větve nasměrované do světových stran. Tady by to mělo být všechno zhruba v jedné rovině. Tady je štíplý kupen, takže to dáme na téhle. Tak a středový terminál, protože vidím, že stromek je rovný, tak to nemusím řešit malou. A ty kořeny se vám začnou takhle ohýbat. Tak je to špatně, no, ale větší, jako praktici zahrádkáři to znáte. Takže tady vidím, že je to tak na hraně, možná tady malinko bych ještě zabral, anebo pomůžeme si. Je to jednodušší, ne? Myslím, že pro řadu z vás je to známá záležitost, to opakovat. Můžeme zasypávat? Můžeme! Pravdy Marek, výborný. Zase. Kůl dávám až naposledy. Kůl dáváte ze severní strany a to z důvodu toho, aby prakticky to sluníčko, které je na jaře ostré, když ještě nevede ten strom mízu, chránil ten strom. A já si vezmu tady ten buchár. Ten buchár používáme z důvodu toho, aby jsme de facto tu hlavu toho kůlu nevyštípli. Tak, vyjdejte mi někdo osu, jestli můžu ještě poprosit, podržet ten kůl ose. Marii. Tady já budu to tak. Ježišmarja. Trošku víc klesu. Z toho důvodu budeme ten kůl, buď ještě zkusíme zatlouct, anebo ho budeme zrezávat. Zahrada je tělocvičná. Já to potvrdím, že není potřeba. No klesu. Klesu trošku. Z kraje zahnem a důležitý je, aby to pletivo, budeme zahývat asi z obou dvou stran, záleží jak jde, takže takhle klidně z povrchu dáme 2 hrsti. Případně, že mulčujete a používáte mulč, nesmíte zapomenout na to, že ten mulč vám ty dusíkatý látky, ty živiny vytáhne, takže se dá použít ještě více. Takhle krásně zapravím a vlastně zabráním jakéhosi vysychání. Kdyby to byla jabloň, tak bych to dvakrát ani tak neřešil, ale u těch třešní přece jenom z důvodu toho kleotopu je to jistější.
já říkal, že to šlo projít úplně stejně tak, jak to a rovnou si to. Ach, se bacha. Jako, a to, že toho bylo, jo. Ale na dvoře, jo, samozřejmě, máme uzavřené dvoře. Kolik tady je lidí vůbec? To máte na roubu? Je to tam. A Mar-